Čaute lidi, zdraví a gastro, vítám vás u úplně prvního videa ze série minigames. Nebudu natáčet survival games, budu natáčet i jinčí minihry, a to díky aplikaci, která se jmenuje MobiZen. Protože do svého mobilu nemůžu dát, nebo to prostě nefunguje dát root, tak to natáčím přes MobiZen, je to sice, se to seká trošku, ale to nevadí. Budu natáčet minihry z Minecraftu MCPE 0.11.1. Už se těším na 0.12.0, takže to bude bomba. 0.12.0 vyjde 29. července, takže se máte na co těšit. Mě by zajímalo za 5, 4, 3, 2, 1. Moje, aspoň něco. Oh, I have a cable. A nemám nic. Nevadí. Jak to se otvírá? Co? Hop, otevří se. Flint steel, čepice, meč. Meč máme, jdeme. Jak to, že nemám meč? Flint steel mám. Jak asi vylepšená mapa. Ne, to je jakasi nová, tu neznám. Já i doufám, že nikdo najde. Joj, safra. Běž dopryč. Ne, běž, ne! Safra! No nic. Vrátím se u další hry. Tak, jsem u dalšího turnaje. Teď hrajeme zónu 85. Mapa, což je zóna 85. Nebojte se, bude v popisku i IP. Hraju na Liveboatu, že asi nejlepší server na survival games, jinčí neznám. Oj, to nemám rád. Rychle čestám a pak rychle pryč. It's beautiful. A zase nic nemám. Nevím, proč mi to vždycky zmizí. A určitě plánuju, že další si asi zahrám Block Hunt. Určitě další minihry by si chtěl zahrát Block Hunt, protože to je taky hodně dobrá hra. Ukáže škoda, že tady ještě neoddělali Nicky, že najdu vidět, aby nešli vidět. Doufám, že mě tady nikdo neuvidí. Nejlepší mám hrát, kde je hodně stromů. Hello. Pojď do něj. Co je? Proč to chodí dělat? Tak se ukažte, hošíci a dámičky. Another chest. Otevři se. Proč se nesíš otevřít? Prostě se jenom otevři. Prosím. Tak nic, no. Proč si mi zdá, že se zrazu všechno seklo? Auč. Auč, co je?
Po mě nikdo nejde. Jak to, že jsem za... Co to je? Ha. Zajímavé. Tak uvidíme se ještě u další hry. Další hra je na světě a nevím, hraju nějakou planinu. O, kaktus. Yeah. A teď jsem se rozhodl, že doprostřed nepůjdu. Že se budu snažit utéct někde tam do těch kaktusů. Tady někde. No, uvidíme, jak to dopadne. Nějaký Power 524. Ha, s tím bych se určitě nechtěl setkat. A tady? Nějaký buglý člověk. Tam je Steve. A víte, co je nejlepší? Potkat Steva. To je vážně úplně náhodou. Teď jsem ho před chvilku potkal, jak jsem se připojoval do hry, tak jsem potkal Steva. Normálně Steve. To už se jen tak nevidí. Zkusím najít tady nějaké česty. Tuto mapu jsem hrál jenom jednou a hned na začátku mě zabili, takže... originalita vítězí. Hezky. Tak, kde se... Poprvé mi to nezmizelo. To je ono, jak se to načíte, tak se mi to ještě seká nehorázně. Oh, na kraji mapy. Já nevím, jestli film Hunger Games byl nahrán podle hry. A nebo to ta hra byla vytvořena podle filmu. To mě fakt zajímalo, jestli jo. A jak se sakra dostanu to do tohoto? Zkusím z té druhé. Jo, zkusím. Zavraždí to tohle. Pojď sem, Spidermana. Spiderman. Jakýsi Spiderman tady utěká přede mnou. Kde? Já tě zabiju, prostě tě musím zabít. Čekaj. Svině, jedna chlupatá chundela, ta černá, sakra. Počkej, ještě chytím. Jaksi Venom se jmenuje. Prvním na tebe. Ale jdu taky do těch kaktusů. Kolik nás je ještě? 9, jo. A určitě by jsem si chtěl zkusit, jakože dát sérii. Dát sérii. Survivalu. Toto se nedá. Já musím kecat a soustředit se na hru. Jde, jde. Auč, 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 auč. Co to? Jak to? Hele, hele, hele. To nebylo moc pěkné. No, tak já bych mohl skončit. Uvidíme se příště a čau tě!